V úterý 4. března zahájilo novou sezónu Městské muzeum Mariánské Lázně, a to hned zajímavou výstavou. Máme dnes otevřeno první den a hned první den zahajujeme vernisáží místního klubu výtvarníků. Máme tady 13 autorů z Mariánských Lázní i jednoho nováčka z klubu výtvarníků, který se zde prezentuje. Některých přítomných autorů jsme se zeptali na vystavená díla. Marek Minář se pochlubil zvláštním skříňovým betlémem. Standardní je v tom, že je tam vyobrazeno narození Krista tady dole, ale nestandardní je v tom, že jsou tam zobrazená 4 města důležitá pro starý i nový zákon. Starověké město Babylon neboli Brána Boží je symbolizováno babylonskou věží. Největší místo zabírá Betlém, kde se narodil Kristus. Nad Betlémem je na pozadí namalován Jeruzalém, kde byl Kristus zabit a kde vlastně i vstal z mrtvých. Tento betlém získal ocenění na mezinárodní soutěžní výstavě. Cena nese název po Tomáši Krýzovi, který vytvořil největší lidový mechanický betlém na světě, dílo, na kterém pracoval přes 60 let. Tenhle betlém byl na soutěži betlému v Jindřichově Hradci. Získal jsem tam za něj stříbrný nožík Tomáše Krýzy. To je jenom tak na okraj, abych se trochu vytahoval. Gondoly, záliv svatého Marka a most Rialto v Benátkách jsou vystavená díla autorky Jany Rigolové. Pro tuto výstavu jsem se rozhodla vystavit suchou jehlu. To jsou tady ty grafické obrázky. Je to grafika a tisk z hloubky. Ze starších obrazů představila oleje s motivem květin. Tyto obrázky poputují do Vídně na výstavu pod názvem Toulavá paleta. Další výstavu chystáme na 13. března ve čtvrtek. To, co vidíte za mnou, to je původní vybavení chebské světnice, která dříve byla na hotelu Monty. Máme tady spoustu dalších zajímavých věcí, které vlastně máme zatím ukryté v depozitářích a chtěli bychom je představit návštěvníkům. Výstava s názvem Ukryto v depozitáři v Městském muzeu bude zahájena ve čtvrtek 13. března od 18 hodin.